Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího videa a jelikož nás někdy minulý týden zasáhl rebalance patch, tak jsem se rozhodl, že teďka místo několika střed strašných strojů by jsme mohli obnovit tier listy a znova si projet všechny desítky, protože hodně z nich se změnilo a ten rating, který vyšel v těch tier listech cca ten rok a půl nebo dva roky zpátky, už zcela jistě není úplně aktuální. Takže první tier list a dneska na metka a lighty. Jdeme na to. Toto video vám přináší AppGallery. Na červenec pro vás Huawei AppGallery připravilo další speciální event. Tento letní event se skládá ze dvou částí. První část. Od 15. do 31. července máte možnost získat 5 až 10% cashback v podobě Huawei Points při nákupu na AppGallery. Ale pozor, 5% cashback získáte pouze od pondělí do čtvrtka a od pátku do neděle 10%, tedy víkendový dvojnásobek. Část druhá. Získávejte zmrzlinky a vyzvedněte si hodnotné odměny. Za určitý počet utracených peněz získáváte zmrzlinky. Pozastavte si nyní video a podívejte se na tabulku, kolik zmrzlin získáte za určitý počet utracených peněz. Za zmrzlinky si můžete klejmnout až 55 eurových kuponů na útratu v AppGallery, chytré hodinky, tablety a další hodnotnou elektroniku. Pokud máte nějaké otázky nebo potřebujete další informace ohledně promo akce, navštivte support Discord, který bude linknutý v popisu videa. V popisu rovněž naleznete odkaz s detailním popisem eventu. Děkuji AppGallery za sponzorování a my pokračujeme k dnešnímu videu. A mám tady připravený tier list. Budeme mít pět, pět kategorií od S tieru až po F tier. Uh, s tím, že S tier je naprosto nejlepší z nejlepších OP nebo nejlepší tanky, který by měl mít v garáži naprosto každý a jsou to s přehledem ty nej nejlepší tanky dané kategorie. Pak tu máme skvělý tank, což je tank, který je furt jako výborný, úžasný, ale není nejlepší z nejlepších. Nadprůměr, prostě tank, který neurazí, ale ani nějak moc úplně nenatkne, ale pořád spíš převažují uklady než zápory. No pak tu máme průměra a ztrátu času. Uh, já si myslím, že moc tanků se potom rebalance peči do ztráty času nedostane. Uh, dle mýho názoru. Taky nutno podotknout, že tady ten tier list bude Uh, určitě do velké míry subjektivní. Uh, pravděpodobně se stane, že třeba váš oblíbený tank zařadím do nějakého špatného týru, uh, tak na mě pak nebuďte nastraný, straně, je můj subjektivní názor. Uh, na listy se mě vyptáte od té doby, co vyšly tam ty listy, protože za tu dobu se hra docela hodně změnila, že tohle je můj subjektivní názor, můj týrlist list uh, na Metka a, lajty a v příští středu a teda a uh, se pak podíváme i na další třídy tanků. Pokusím se být do jistý míry objektivní, ale předpokládám, že se mi to asi nepovede úplně stoprocentně. Takže jdeme na to, uh, mám tady připravený tier list, uh, mám tady seřazen metka lighty uh, u sebe, můžeme rovnou přesouvat a jdeme na to. Takže začínáme M60. M60 je, myslím si, že je naprosto skvělý tank. M60 dostala v posledním peči bav maximálky, ba výkonu motoru a už předtím to byl velmi, velmi silný tank, kombinující teďka docela v pohodě pohyblivost, slušný armor a výborní dělo. Za mě rozhodně átýr naprosto s přehledem. k M60, ce k M60 ce pravděpodobně, pravděpodobně, a no, i když, i když, i když, i když, Nutno podotknout, že teďka po peči, uh, tak M60 dostal buff maximálky ze 48 na 50, což se bohužel Petna netýkal, Petn dostal jenom buff uh, toho uh, výkonu motoru. To znamená, že Petn je, Tyjo, tady mám upřímně docela dilema, jestli dá Petna do skvělého tanku nebo nad průměru, protože uh, M60 je prostě lepší, ale Petne je zároveň fakt dobrý tank, já ho pravděpodobně nechám v tom nadprůměru. Petnem neuděláte chybu, je to v podstatě M60, pokud nemáte M60, ztrácíte jeden stupeň gun deprese, trošku pohyblivosti, uh, to dělo je taky trošičku jiný, říkám, že úplně horší, prostě trošičku jiný. LTčko. Já si nemůžu pomoct, ale LTčko je za mě stále jedna z nejlepších desítek. Uh... LT dostal v posledním pači, peči uh, nerf DPMK z 5,2 reloadu na 5,9, což je docela velký uh, nerf. Uh, pravděpodobně, pravděpodobně možná dám LT spíš do skvělých tanků. Uh, tam jde o to, že VGčko mělo uh, nerfnout DPMK, mělo nerfnout pancíř, ale mělo zlepšit pohyblivost tím, že uh, snížilo odpor terénu. Mně přijde, že LTČko nedostalo vůbec absolutně žádný nerf pancíře. A ten tank bounce je úplně stejný nesmysl, jako bounceoval dřív. A, nebo tak mi to aspoň přijde, můžete mi do komentářů samozřejmě napsat vždycky váš názor, co si myslíte na to, co tady říkám. Přidám, že LT jako bounce je nějak méně, mě teda fakt ne. A máte teda horší DPM, -ko, ale pořád máte uh, tu skvělou spotting mechaniku a uh, máte opravdu ještě lepší pohyblivost, než jste měli. Beru zpět, dám uh, LTčko stále do nejlepších, uh, do nejlepšího, z, uh, do toho nejlepšího z nejlepších. LT je pořád stále strašně velký kladivo. No a k LT se nám přidává i Sheridan. Sheridan dostal v posledním peči uh, velikánský nerf uh, pardon, buff zkrácení reloadu. Teďka nabíjí nějakých 12 sekund. A uh, nově má největší view range ze hry. Desítkový Vickers, o kterém si popovídáme za chviličku, dostal nerf, celkově desítkový lighty dostali uh, nerf uh, dohledu, ale Sheridan má teďka, když máte Sheridana vymaxnutýho, přes 300, myslím že 322 metrů dohled. A plus máte skvělou pohybivost, troll armor a houfnice, která není nabíjí 12 sekund a Sheridan, uh, není to jenom můj názor, setkám se s tím názorem i jako hodně třeba v Pinku, kde hodně super unikum hráčů, že názor tady těch hráčů je relativně validní, bych řekl. Sheridan je uh, jedna z nejlepších uh, desítek, nebo taky, tak je jeden z nejlepších, nejlepší z nejlepších, to je strašná kombinace slov tady to bylo. Dal bych Sheridan pravděpodobně sem nahoru. Sheridan dvojka. Šede Sher dvojka, Šedé dvojka dostala trošičku power creep se myslím já dám šede dvojku pravděpodobně někam do průměru tam jde o to, že 140 dostala v posledním peči buff maximálky na 60 a šede dvojka stále drandí jenom 50, plus 140 má PBR model, takže hezčí, což jako není v podstatě relevantní, a celkově ty tanky, ty tanky jsou trošičku, trošičku jiný teďka dřív byly hodně podobný Dřív, já si jedám takhle vedle sebe, dřív byly hodně podobný, šede dvojka excelovala spíš armorem, 140, 140, spíš tou pohyblivostí, což se teďka, jako opět, ten rozdíl mezi nima se zvýšil tím, že 140 teďka je 60, ale šede dvojka má zase 7 stupňů deprese. Já bych to pravděpodobně asi nechal tu šede dvojku v průměru, ale... 140 bych hodil pravděpodobně na místo skvělýho tanku vedle M60. Protože ten stroj je o dost hezčí, je o dost zábavnější díky té pohyblivosti. A taky názor, který slýchám, je, že 140 uh, je teďka velmi, velmi oblíbený stroj. Takže dávám uh, 140 140 do Ačka, ale přede dvojka by si pravděpodobně zasloužila místo někde tady. V tom z principu. Ale myslím si, že jsou, že jsou lepší desítkový metka. Nechám ji tady někde v průměru. T22. Uh, já se přiznám jednu věc, já jsem T22 po revorku uh, ještě, ještě nehrál. Takže tady můj názor nebude úplně úplně ani subjektivní, ani objektivní. A uh, já si myslím, že T22. Já nevím. Já už T22 moc na publiku nevídám, upřímně. A když jsem ten tank hrál, mě nikdy nepřišel nějak moc skvělý. Ten armor je skvělý. Samozřejmě ten troll armor, jak strašně bamcou ty boky, jak se dá abusovat reverse side-scrap. A mě zase bude tady někdo uh, bičovat v komentáři, že mluvím hybridně, že jak se mám naučit buď česky nebo anglicky, ale že nemám kombinovat. Uh, já si myslím, že 22. pravděpodobně někam k té dvojce tady to asi trošičku emočně zabarvený, že jsem nikdy nebyl ultra fanoušek 22, ale myslím si, že jsou rozhodně lepší desítkový metka a lighty než, než právě 22. Například 907. 907 dám pravděpodobně někam, kam jsem. Bo možná i jsem do skvělých tanků. Tam jde o to, že 907 už teď byl skvělý, nebo do peče byl skvělý tank. Jste drandítko, který drandí 60, uh, máte docela dobrý armo, ale měli jste docela trashový dílo. měli jste uh, nejhorší gunhandling spolu s 22 uh, z ruských desítkových medek. Co se stalo v peči? peči? Uh, 907 dostala uh, buff uh, gunhandlingu a dostala super přesnost, což je naprosto skvělá věc právě díky tomu dám pravděpodobně 900 musím někam do skvělých strojů, protože ten tank je zábavný a konečně jste schopen trefovat své rány i na velkou vzdálenost, což dřív byl vel, velký problém. Doporučuji si zkusit 907, jestli ji máte v garáži, myslím si, že budete velmi příjemně překvapeni. A Leopard, tady to bude určitě si, to je zabarven, Leopard je rozhodně uh, v této době moje nejoblíbenější desítkový metko, v posledním peči dostal buff alfy o 10, má ten 360 alfů, což dělá krásný 450 vykřičníček na AP. ještě nutno podotknout, že všechny desítkový metka dostali rework, standardní APCR se změnily na AP, což beru jako klad v tom, že APCR mají větší normalizace. Normalizace znamená to, kolik, kolik stupňů pancíře je schopný daný typ náboje ignorovat. Nebo negovat spíš. AP neguje 5 stupňů, APC, teď myslím 2 nebo 3, 3 stupně, ITH uh, nemají žádnou normalizaci. Tím pádem AP se střílí nejlíp na, na uhlovaný pancíř. Uh, což, beru, což beru jako plus reálně. A uh, Leopard dostal právě lepší alfu AP a taky super přesnost podobně jako 907. Což v kombinaci uh, s tím, jak je ten stroj postavený, je to rozhodně jedna z nejzábavnějších desítek. A myslím si, že vy, co hrajete Leoparda, mi tady to potvrdíte. Hodně lidí se mě ptá, jako jestli opravdu mají vozit tu super přesnost. A já říkám, že jo. Naučte se, se hrát s Leopardem pasivně, uh, naučte se, se uh, nedostávat rány, což jako ne vždycky jde, ale ono dehrát i s těma jedněma opravama. A myslím si, že. Uh, myslím si, že mít jedné opravy, super přesnost a adro jako, je, je kombinace, která, uh, která bude fungovat. Uh, je, je to ale těžké tak na hraní, Leopard, velmi těžký tak na hraní. Doufám si říct, že jedno z nejtěžších desítkových medek na hraní, to je to není rozhodně stroj pro každýho. Pademka. Pademka, už jsem z principu, že je to Pademka, Pademka je prostě skvělý tank. Pademka je prostě naprosto skvělý tank. A máte maximálku, máte armor a v posledním peči dostal zajímavý rework. Minus 10 alfa, to znamená 340, ale asi minus 0,4 na reloadu. Nabíte 6 sekund s alfou 340. To znamená, že vaše DPM -ko se v podstatě nezměnilo, ale tam, uh, tam jde o to, že pademka má 450 alfa H, která se nezměnila. Takže vy, pokud najdete na nějaký tank zezad, nebo máte možnost střílet nějakého lighta, nebo nějaký papírový TD, -čko, nebo prostě máte možnost proměňovat H, tak vy jste schopni ty H střílet rychlejc. To znamená, že váš H -čkový damage output se odost uh, zvýšil což je u padem, vy si možná můžete říct, jo, to je zanedbatelné, já vám říkám, že není, protože s pademkou uh, váš playstyle je, že prostě brolujete tanky, najíždíte na uh, jiný metka, ramujete je, tím ramem je otáčíte a velmi často se vám stane, že jste schopni probíjet Hčka. A myslím si, že pademka je rozhodně skvělý tank. Rozhodně s ním neuděláte žádnou chybu. Kpz50t, tohle je zajímavý stroj, tohle je velmi zajímavý stroj, Uh, je, to v pos je to německý desítkový metko, kolektorský, který zatím nešel koupit, bylo jenom v Bednách, má ho hrozně málo lidí. Ale já jsem ho hrál na kontributorském účtu, i tady na mém kanále naleznete stream, takže uh, si ho můžete vyhledat. Pokud ne nezapomenu, tak tady někde v rohu bude kartička, můžete si prokliknout. Uh, KPZko, máte velký DPMko, nějak 3600 DPMko, nabídte podobně jako ruský metka. A uh, máte 320 alfu. Co je na tom stroji zajímavý je, že máte velmi troll armor, máte hodně troll vrchní plát, máte troll boky, uh, ale já jsem ten stroj hrál na kontributorském účtu a ačkoliv je zajímavý, tak mi nepřijde zas tak dobrý, nepřijde mi zas tak dobrý a uh, je to taky daný tím, že jsem ho moc nehrál, nemám ho s kým moc porovnat uh, třeba názor někoho jiného na ten tank, protože jak jsem řekl, ten stroj skoro nikdo nemá. Vickers. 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 Když vyšel Vickers, byla to nejlepší desítka ve hře. A bohužel v této době já pravděpodobně hodím Vickersa jenom do průměru. Jde o to, že LTčko je lepší, den je, je lepší. Paťák je lepší. Vickers dostal, dostal nerv právě dohledu, což jako u Vickersa byla, byla ta hlavní silná stránka. A už jenom. No takhle. LTčko, pohyblivost, armor, uh, spotting mechanika, Sheridan, pohyblivost, uh, view range a velká alfa s teďka docela zajímavým reloadem. Baťák, o tom si promluvíme za chvilku, dostal uh, vložku proti hečkům a dostal srandu na uh, rychlejší interclip, podobně jako má třeba 5 somhevy na Joch nebo Shitbarna. A plus opět uh, lepší průchodnost terénem. S Vickersem neuděláte chybu, furt je dobrý tank, ale asi to není nic víc než průměr, možná lehký nadprůměr. A, takže ho nechám tady. E, Hešfávo. Hešfávo bylo pro mě vždycky, nebo od té doby, co dostal 60 maximálku, tak to bylo, bylo, pro mě jedno z nejlepších desítkových medek, nebo jedno z medek, s kterými jsem byl schopný zahrát nejvíc damage. Za mě suveréně, za mě suveréně, já teďka, já teďka overtinku, že tady je nějak málo tanků a tady je nějak hodně tanků, a to nevadí. Uh, fávo za mě suverénně, skvělý tank. V tomhle peči dostalo o dost lepší armor na věži. Takže vy jste teďka reálně schopni tu věži ocenkat, abych řekl klidně od třeba 40-50% ran víc než doteď. Uh, žádný nerv se na tom tanku no, neudál, myslím si, že se něco dělalo trošičku s chováním děla, ale uh, heše a reload maximálka zůstaly stejný a hash fávo, ačkoliv to je těžký tank na hraní, hodně specifický, uh, tak je to za mě skvělý tank. Pokud hrajete hešový dílo, pokud hrajete heatový dílo, pravděpodobně jenom nad průměr, nebo možná jenom průměr. Uh, ale proč byste hráli hash fávo, nebo centa s hitovým dělem, od toho máte jakýkoliv jiný metka. Britský metka jsou od těch hashů. Takže s hashem má skvělý tank, s hitovým dělem pravděpodobně průměr. No bych ani nehrál možná, Abych nehrál ani fávo s hitovým dělem prostě. ST Stbák je suverénně jedno z nejlepších desítkových medek. Doteď to byl velmi, velmi zajímavý stroj. Co mu maličko chybí, co bych maličko ocenil na tom Estebákovi, by byla třeba 360 alfa podobně jako dostal Leopard, anebo maličko nižší reload o 0.2.0.3. Každopádně STBák dostal 11. stupeň deprese. Doteď měl 10. To znamená, že vy jste jediný tier 10 tank, v podstatě od týru 7 vejš, jste jediný tank, který má přes 10 stupňů gun deprese. Co to znamená v praxi, vám se odemklo tolik pozic, kde můžete hrát, kde sklopíte na NMA a on vám vidí jenom milimetr v podstatě mantletu a není schopný vám dávat rány zpátky. Uh, je to strašně univerzální stroj, dá se s ním zahrát takřka na každý mapě. Uh, skoro na každý mapě si najdete nějaký kopeček, nějakou elevaci, kde můžete hrát přes těch 11 stupňů deprese. A je to strašně zábavná, strašně zajímavý na Uh, STBak za mě rozhodně jedno z nejlepších desítkových medek teďka. 121. 121. Hmm. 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 Já když koukám na tu šedou dvojku, já asi udělám tohle. Pravděpodobně udělám tohle a 121 dám sem dolů. 121 je zajímavý stroj, je to metko s hevinovým dělem, máte velký DPM -ku, velkou alfu, ale máte prostě to hevinový dělo. Vy doměřujete hrozně rychle kruh, ale když jedete, nebo když točíte větší, tak je ten kruh obrovský. Vy musíte doměřovat, v podstatě nemáte možnost znepřitovat rány, to znamená trefovat se za jízdy efektivně. máte sice dobrý armor, tady ten tank je spíš jako taková pseudohevina než metko, 121. Je to zajímavý stroj, Měl jsem s ním rozhodně nějaký dobrý bitvy, ale v podstatě skoro ho nehraju, protože jsou prostě zábavnější a záživnější tanky. Takže 121 bych pravděpodobně hodil někam do, do průměru. Avšak 121B bych hodil pravděpodobně někam do nadprůměru. Ten stroj uh, byl doteď docela zajímavý. Máte 6,1 sekundy z 350 alfou, to znamená máte velký DPM. -ko. Máte slušnou pohyblivost a měli jste velmi zajímavý armor. Uh, docela hodně troll upper plate. Uh, věž taky docela silný, silná, pardon. Vlastně i ty boky, uh, nedávno vlastně vyšlo videjko se 121 bčkem uh, kde jsem s ním měl ve velmi zajímavou bitvu, kde jsem nastřílel rance a ocinkal taky hrozně moc. Každopádně v tomto peči 121 B dostal dva OP potřebáky a to reaktivní pancíř a uh, superforsáž. To znamená, že vy jste schopni se 121 bčkem zapnout superforsáž a 65 nebo 60 dojet na pozici. A um... Ten je hodně zajímavý, hodně zajímavý, není to rozhodně jako nic nějak úplně hvězdního, jako například tady ta hvězdná pěchota vejš. A pravděpodobně i tu 907 dám do toho nadprůměru. Já se, já se omlouvám, ale teď, jak, se mi to tady plní těma tankama, srovnávám si v hlavě, který tanky vlastně jsou jako, nebo srovnávám si ty vlastnosti těch tanků, pravděpodobně 907 bych taky hodil někam sem to je nějaký mezitýr by se tady hodil, ale pravděpodobně ji hodím nad, na, na uh, právě k tomu 121 B. Baťák. Baťák je... Hmm. Baťák je skvělý tank. Baťák je skvělý tank. Baťák byl vždycky skvělý tank, a za tu dobu se ve hře dostal buff interklipu na 2,8 sekundy ze 3 sekund a právě teďka v peči dostal uh, straničku na rychlejší interklip, díky který jste schopni se klipnout nějak za 4,2 sekundy, něco takového, plus právě protistřepinou vložku, která redukuje damage z heček. Což je fajn věc. Uh, je fajn věc, kombinace tady toho dělá z Baťáka je ještě lepšího damage dealera, který víc vydrží a v podstatě je jenom lepší, než, než byl kdy dřív. Plus opět, pokud se nepletu, tak uh, tam došlo k zlepšení průchodnosti terénem, to znamená nepatrně lepší pohyblivosti. Baťák, za mě skvělý tank, skvělý lajtík. 30 B. 30 B. Ten tank by statisticky, prostě papírově, neměl být dobrý, ale spoustu lidem fakt jde. Uh, co se stalo s 30 B v, tomto tomhle tom peči? Uh, 30 B jezdilo 65, měl 65 maximálku, dostal nerf na 60, ale dostal nižší reload ze 6,9 na 6,7 sekundy. To znamená, ztratili jste 5 kilometrů maximálku, získali jste trošku reloadu a ten tank celkově jste v podstatě Leopard s dlouhým reloadem, ale máte na oplátku turret na věži. Uh, turret na věži. Máte pancíř na věži. Uh, máte samozřejmě kopulku, hrnec, což bývá problém, ale já jsem měl 3CBčko extrémně rád díky té pohyblivosti, ale objektivně vzato, objektivně vzato, si myslím, že že to není jako nic lepšího než nadprůměr, pravděpodobně asi, Ty myslím já. pravděpodobně by hodil 30 Máme tady poslední dva tanky, máme tady TVP a proč je to? Dva autoloadry, respektive autoloader a autoreloader. TVP. Bez debat. 1,5 sekundy interklip vám dovolí dát 1240 damage v průměru na 3 rány za 4,5 sekundy máte 60 maximálku, tohle uděláte, odejdete a znova to uděláte a odejdete. Právě díky tomu buffu interklipu ze 2 na 1,5 uh, sekundy je TVPčko několika i content creator má braný za nevybalancovan. Určitě se vám stalo, že jste prostě píkli a dostali jste jednu ránu, tak si řeknete OK, tak jsem dostal jednu ránu od metka. Za sekundu a půl vám přistane druhá rána, ideálně ještě do toho treku, který máte poškozený. A než se rozkoukáte, tak do vás to TVP dá 4 rány, vy máte 12 HP minus a vy v ideálním případě pro něj nevíte ani odkať. TVP je rozhodně uh, jedno z nejlepších desítkových medek teďka. Velmi těžký na hraní, ale pokud, to, uh, pokud se využije správně ten zásobník a ta pohyblivost, tak je TVP strašně, strašně silný stroj. A máme tady poslední metko, já ještě tady rychle očima prolítnu, jestli jsem tady nějaký nezapomněl, ale kontroloval jsem to před videjkem už jednou, takže pravděpodobně ne. Máme tady poslední tanka, to proč je to? Proč je to uh, bylo, když vyšlo do hry, naprosto rozbitý? Mělo strašně dobrý gun handling, strašně dobrý armor. Ten gun handling byl hodně ponerfovaný, ale ten, uh, ten armor taky, a stále proč je to? Ačkoliv se nezdá, tak je jedno z nejvíc bouncujících desítkových medek. Pravděpodobně opět mi to potvrdíte vyzvat, co hrajete desítky, že proč je to je schopen bouncovat nesmysly boky, vrchní plát, i ta věž je schopná bouncovat. Uh, máte zajímavý dělo, máte auto-reloader, to znamená zásobník, kde se vám nabíjí uh, ty náboje postupně po sobě po jednom, Nenabídíte celý klip. Máte 350 alfu, ten stroj je hrozně příjemný na hraní, Mně ten autoreloader playstyle hrozně vyhovuje. Uh, jak u Krana mi vyhovoval, jinak na Krana se těším, Kran, uh, Kran je pravděpodobně lepší, než kdy byl v tomhle tom peči, takže příští středu. Uh, příští středu, možná. ještě, než, než, uh, nebo já nejdřív si popovím o projetu a, uh, pak se vás zeptám, na co chcete, na kterou třídu chcete tier list příště. Protože to uh, subjektivně se myslím velmi dobře hraje, ale v porovnání s jinýma tankama si myslím, že to není nic lepšího než než pravděpodobně asi, asi nad průměr. Asi nad průměr. Reálně zvažu, že bych 30B hodil do průměru, ale asi to nechám nějak takhle. Pravděpodobně ten týdl nechám nějak takhle. Z medek není jediný tank, který by byl tak špatný, aby vysloveně, aby vysloveně jako stál, aby nestál za to, abyste si ho zahráli. To si myslím, že se VG v tomhle rebalance peči povedlo, že ty tanky, které opravdu nebyly hraný a byly opravdu špatný, tak uh, vytáhlo. Takže pravděpodobně v této séri, sérii, sérii tier listů neuvidíme moc ztrát času. Ačkoliv u Hevinek by se jich pár našlo. Takže tak, uh, tohle to by byl teda můj názor na uh, Metka a Lighty uh, po Rebalance peči v roce 2022 uh, v červenci roku 2022. Určitě mi do komentářů můžete napsat, jestli se mnou souhlasíte nebo nesouhlasíte. Uh, můžete mi dát nějaký třeba argumenty, proč? Já se nad tím zamyslím, třeba si ty tanky zahraju a možná bude za rok další tier list, kde právě díky vašemu inputu bude uh, nějaký tank, který jsem zařadil špatně někde, víš, kdo ví. Určitě mi taky dolů do komentářů napište, na co byste chtěli tier list příště. Máme tady ještě Heviny a TDčka, ale já bych to dal na Heviny, co myslíte. Dáme příští třídu Heviny a tu další potom TDčka. Takže tak, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Mm, Doufám, že jsem nerozpoutal moc kontroverze tady s těma názorama, ale fakt jsem se snažil být do jistý míry objektivní, třeba i vycházet z toho, co ostatní lidi říkají uh, o daných tancích. A doufám, že se vám teda video líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Určitě odebírejte tenhle kanál, jestli chcete vidět nějaký další podobný videa. Streamuju každý den, takže rozhodně dejte uh, odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou právě žádný další videa a streamy. No a ještě poslední oznámení, již tady tu sobotu 23.7. od 9. od rána pojede tady na tom YouTube kanále 10 hodinový stream jako poděkování za 10 tisíc odběratelů. Takže budu moc rád, když se připojíte už na YouTube, tady na tom kanále naleznete informační videjko, co se bude dít a samotnej, samotnej, prostě stream, už je oznámený taky a už tam je program, takže si to můžete prostudovat a vidíme se v sobotu na 10 hodinovce. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.